Kdo je to sociolog? Sociolog je vědec, který zkoumá společnost, používá vědecké metody, jako jsou rozhovor, dotazník, pozorování a několik dalších. Důležité je si také uvědomit, že máme několik sociologických disciplín, protože můžeme najít sociologii úplně skoro všeho. Takže máme sociologii nějakého zločinu, nebo kriminologickou sociologii, ale také například sociologii genderu, která bývá často nepřijímána dobře společností, většinou společností. Kdy můžeme pozorovat takzvaný konflikt rolí? Konflikt rolí se vyskytuje, pokud má jeden jedinec několik navzájem vylučujících se rolí. Takže například, já dám příklad na sobě, já jsem momentálně respondent v našem podcastu, ale zároveň jsem také produkční. Takže třeba když jsme natáčeli ten díl, tak já jsem měla na starosti organizaci toho natáčení, ale zároveň jsem se potřebovala pořádně soustředit na to, abych byla dobrý respondent, takže nastával konflikt rolí, protože jsem nevěděla, na co se mám soustředit dřív.